Vítejte v Kocořicech. V malebné vesnice, která nabízí vše pro klidný a spokojený život. Za pouhých 8 minut se odsud dostanete do Prahy. Když pojedete 300 km hodině. Pokud jezdíte normálně, tak vám to bude trvat slabou půl hodinku. Dnes tu pro vás máme nadstandardní dům po celkové rekonstrukci. O dispozici 3KK s možností úpravy na 5KK a dalším potenciálem v podkrově. A ještě další dům s také velmi zajímavým potenciálem. Pokud hledáte právě takové bydlení, určitě se dívejte dále. Domy jsou situovány na velkém pozemku, jež má bezmála 1700 metrů čtverečních a mají i vlastní studnu. Po vstupu do domu vás ohromí prostorná vstupní hala, kam se vejde i vestavěná skříň a další věci. Je tu i samostatná toaleta, kam dáte i pračku se sušičkou a technická místnost. Pokračujeme dále do dvou velkorysých pokojů, jež se každý dají rozdělit na dva, čímž vznikne 5KK. Nechybí ani příjemná koupelna s toaletou a vanou. Dominantou celého domu je obrovský obývací pokoj s kuchyňským koutem a přímým vstupem na terasu, ze které budete mít zahradu jako na dlani. Vzdušnosti celého domu napomáhají velmi vysoké stropy 3,7 metru. V podkroví se skrývají další možnosti úprav až na 3 pokoje a další koupelnu, o kterém se vám ani nesnilo. Ale to si ukážeme až na prohlídce, stejně jako druhý dům. Nesmíme zapomenout na to, že díky tomu, že je dům na okraji obce, nabízí luxusní výhled z oken. Praha není hlavní město, do kterého budete jezdit, protože kousek odsud je i Mladá Boleslav, kde najdete vše, co potřebujete. Přímo v obci najdeme obecní úřad, obchod, školku, dětské hřiště, fotbalové hřiště, moc hezký park a rybník. Pokud toužíte po poklidném životě mimo ruch velkého města, ale zároveň chcete čerpat všechny jeho výhody, tak nás neváhejte kontaktovat a jeden z nás vám to tu milerát ukáže. A mějte se hezky. Na zdraví. Vlašeček.